se jede leštěnky na Senorady, v teréně jdou nadukovaný, pak si to prohodí, přijedete sem, tady bude cigáro, abyste měli hlad, Pepiček zhradí tady z Udírny do Brudku. Samozřejmě, že jo, tady bilance a už maská, jde vidět. No. Dáte si něco teplýho a etapa 2 se dojede, bude srnčí guláš, který tady zařizuje Rosťa, samá Dobrota. Nějaký pivo si tady dáme, tady Birel, svařák bude, takže kdo chce posedět, může i poležet třeba do rána, že mi potřeba může tady nebo sedět. Takže ať se daří a ať se vám to líbí. Trošku jsme se snažili všichni. A chtěli bych poděkovat, teda všem kamarádům, co vám to pomohli zorganizovat, protože je to jejich volný čas. A, no. Takže to je všechno asi. Takže jste po etapách. Můžeme začít. Budem startovat po 7 autech terénních, protože jich je 21 a leštěnky pojedou teďka naraz, takže můžete jít prvá skupina terénních 7 kusů a ty leštěnky na start u nás v Hrmávném a můžete jet. Takže prvních 7 terénních.